Ganz herzlichen Dank. Velice vám děkuji za vhodný přechod na úrovni evropských otázek, které nyní budou hrát důležitější roli, a i úkoly, které máme a které s radostí přijímáme. Rád bych teď přivítal třetího řečníka, Georga Kiziho, prezidenta Evropské levice a dlouholetého předsedu v Německém spolkovém sněmu. Protože v současnosti prezidentem Evropské levice, tak musím říct si to, co jsem říkal v souvislosti s Bavorskem. Je to taková síť, která odpovídá i síti nadací Rozy Luxemburkové. Děkuji velice, že jsi přicestoval a nyní tě prosím o přednášku. Děkuji. Vážený pane ministerský předsedo Ramelo, vážený pane velvyslanče, paní ředitelko, milí hosté z České republiky i z Německa, již se zaznělo, že jsem již otevíral jednu kancelář nadace Rozy Luxemburkové, a to v New Yorku. A musím říct si, že mě to velice těšilo, a to z toho důvodu, že je to jediné zařízení v celých USA, které nese jméno Rozy Luxemburkové. A když člověk může otevřít takovou to nadaci, tak to má určité kouzlo. Ale já jsem velice rád, že i u příležitosti zahájení činnosti nadace Rozy Luxemburkové mohu hovořit zde v Praze, i když slavíme toto otevření teprve dnes. Nadace působí v regionu již delší dobu. Tento den není jenom zahájením, ale do jisté míry i ukončením déle trvajícího procesu. Regionální kancelář v Praze má koordinovat činnost nadace v České republice, v Maďarsku a na Slovensku. Vedení kanceláře přebírá doktor Joanna Gviadecka, která dříve vedla kancelář nadace ve Varšavě a má již určité zkušenosti. Pracovníci kanceláře budou získávat zkušenosti a podporovat rozvoj levice v regionu, ale zajišťovat i politické vzdělávání na témata, jako je migrace, klima, feminismus, dějiny a podobně. Nebudeme ztrácet ze zřetele východní Evropu. V rámci své činnosti jakožto prezidenta Evropské levice bych chtěl klást důraz na to, že jsme zahájili solidární výměnu s četnými aktéry levice ve východní Evropě, protože podmínky v současnosti v mnoha zemích jsou vše jenom nejednoduché. Již jsme o tom hovořili, mnichovský diktát, rok 1938, konec existence demokratického Československa před 80 lety, nacistické Německo vytvářelo nátlak, ustoupilo se mu s tím, že nebude mít další požadavky. Z toho je třeba se poučit. A konec konců dohody z Jalty a s postupy se postarali o to, že Československo mohlo zase vzniknout, ale patřili k vlivné zóně Sovětského svazu. Když se ohledneme dále za minulostí, musíme zkonstatovat, že téměř 30 let po pádu berlínské zdi se stále ještě zabýváme dopady rozdělení Evropy. Levicové strany to mají ve východní Evropě i proto těžké, protože za dob státního socialismu se promarnilo příliš mnoho důvěry. Lidé mnohdy nespojují s socialismem vizi humánní, spravedlivé, demokratické, svobodné společnosti, ale spíše myslí na útlak a nesvobodu. Zde v tomto místě lze v této souvislosti připomenout i Pražské jaro, které má v tomto roce 50. výročí. Právem můžeme označit jako druhý pokus vytvořit v Evropě skutečně demokratický socialismus. Prvním pokusem byla Pařížská komuna. Tento socialismus
jak se říkalo, s lidskou tváří, byl bohužel v Praze násilně ukončen vojsky Sovětského svazu a dalších států Varšavské smlouvy. Patří to k našemu historickému dědictví a musíme přesvědčovat o tom, že tuto formu autoritářského socialismu nepodporujeme. Socialismu, který vysílá tanky. Byl tu další pokus v Chile za vlády Allendeho a ten byl také ukončen. Státní socialismus se vyřídil sám od sebe, ale každý pokus demokratického socialismu nebyl dovolen a byl vojensky potlačen. Naším úkolem jakožto evropské levice je stále znovu upozorňovat na to, že v pojmech svoboda a socialismus nespatřujeme žádný rozpor. Naopak vycházíme z toho, že se vzájemně podmiňují, protože bez překonání kapitalismu budou osudy na světě určovány nadále zejména ekonomickými mocenskými poměry, což brání vzniku skutečně svobody a demokratické společnosti. A na druhé straně státní socialismus právem ztroskotal, protože omezoval základní práva a svobody, jak politicky, tak i ekonomicky. Bohužel skutečně demokratický socialismus nikdy neměl delší šanci. Můžeme naproti tomu navázat na emancipační tradici pražského jara. Představitel komunistické strany Československa Alexander Dubček zrušil tenkrát cenzuru v médiích, umožnil vznik autonomních odborů a v dubnu 68 bylo v akčním programu rozhodnuto o obratu v ekonomické politice. Rozhodující pasáže byly z pera Otašika. Jeho myšlenky byly shrnuty později v knize Humánní hospodářská demokracie. Šlo o propojení efektivního hospodaření s demokratickou kontrolou a řízením. To je výzva, která neztrácí na aktuálnosti. Dnes mohou tyto myšlenky sloužit jako inspirace, protože se nám musí podařit věrohodně reprezentovat spojení svobody a socialismu. V prostředí německé strany Die Linke existuje například často čtený online magazín s názvem Pražské jaro a je dobré zařadit se do této tradice. V Evropě s pohledem na Evropskou unii je demokratizace opravdu naléhavě nutná a mimochodem Karl Marx a Friedrich Engels v komunistickém manifestu napsali, že usilují o společnost, která zruší rozdíly mezi třídami, kde už nebude docházet k vykořisťování a svoboda jednotlivce bude předpokladem a podmínkou pro svobodu všech. Navazovali na osudy jednotlivců a to bylo zanedbáváno. Otázka, zda je třeba Evropskou unii odstranit, reformovat nebo nově založit, je opravdu velice sporná. Jeden rok před volbami do Evropského parlamentu se i u nás kontroverzně diskutuje o přínosech a deficitech Evropské unie. Je to zásadní otázka s důležitými strategickými konsekvencemi, které se pokusím nastínit z různých úhlů pohledu. Velice pozitivní dopad evropského sjednocení, které vnímáme jako samozřejmé, je mír v Evropě poté, co na našem kontinentu vládly celá staletí strašlivé války. Myšlenka unie uhlí a oceli předchůdce Evropské unie byla převestena úroveň společenství tyto důležité odvětví průmyslu. Alespoň tenkrát to byl objekt míru, toto evropské spojení, a to bychom neměli podceňovat, na to bychom měli stále upozorňovat. Kromě toho
tím, že byly zrušeny hraniční kontroly v rámci evropského sjednocení, alespoň v šengenském prostoru, máme volnost cestování, které pociťujeme každý den a kterou nechceme pozbít. Dnešní mládež by to vůbec nechápala. Mnoho mladých lidí si vůbec nedovede představit život bez tohoto evropského spojení. Využívají předností evropské integrace mnohem více než my, tedy ta starší generace. Chodí do školy v jiných zemích, pracují tam, studují tam, volně cestují přes hranice, aniž by museli celé týdny čekat na udělení víza. Kdybychom řekli těmto mladým lidem, že se vrátíme ke starému státu s pasem a hraničními přechody, potom bychom zase zavedli vízovou povinnost, tak my staří bychom říkali, my už to známe z minulosti, ale mladí by to vůbec nechápali. Proto vždy říkám, že povinností našich starších je zachránit evropskou integraci právě pro mladé. Musíme však dbát na to, abychom nestratili části mládeže nesprávnou politikou institucí EU, protože Evropa nesmí být litářským projektem. Například z pohledu jeho evropské mládeže jsou docela dobré důvody, proč odmítají evropské instituce, protože tyto instituce jim vnutily tvrdou politiku škrtů. Evropa a EU představují sociální regresi, která nepřispívá k řešení problému, naopak je prohlubuje. A to je výsledek politiky, zejména spolkové vlády pod vedením Angely Merkelové a ministra financí Wolfganga Schäubleho. Jak bychom měli vysvětlit Španělce nebo Řekyni, že je Evropská unie pozitivní, když přibližně polovina jejich přátel jsou bez práce a trojka požaduje další úsporná opatření a to zažíváme právě v Itálii. Proto je důležitým úkolem evropské levice navrhovat alternativní přístupy boje proti krizi. Hlavním přístupem je jiná ekonomická politika, která vsází na růst, zaměstnanost, zkracování pracovní doby, na sociální a ekologickou restrukturalizaci ekonomiky. A přitom jsou nutné veřejné investiční programy, které umožní hospodářskou činnost v těch oblastech, které mají smysl ze společenského hlediska. Patří k tomu infrastruktura, energetika, doprava, širokopásmový internet a zejména takové oblasti jako vzdělávání, kultura, zdravotnictví a bydlení. Tak je tedy možný opravdu pozitivní vývoj, který sledují všechny Evropanky, všichni Evropané, protože zlepší jejich konkrétní životní podmínky. Musíme zabránit tomu, aby se státy v Evropě od sebe vzdalovaly a by vznikaly občané Evropské unie první a druhé třídy. A to platí zejména s pohledem na východní Evropu. Pro nás je rozhodující, abychom rozvíjeli věrohodné a viditelné alternativy, a to v spojenectví s sociálním hnutí, s odbory, kritickými vědeckými kruhy. A v této oblasti může nadace Rozy Luxemburkové hrát důležitou roli a zviditelňovat alternativní náhledy a přístupy, umožňovat diskuze, protože v ekonomických debatách téměř všude v Evropě mají dominující monopol neoklasické, neoliberální ekonomické tendence jakožto experti, ale zapotřebí je program veřejných investic, regulace finančních trhů
jiná role Evropské centrální banky. Je třeba učinit přítrž finančním spekulacím, daňovým únikům a daňovým rájům. Jiná politika přerozdělování představuje důležitý prvek namísto zkracování mezd důchodu a sociálních dávek. Je zapotřebí je zvyšovat. To je zapotřebí nejenom ze sociálních, ale i z hospodářských důvodů nutné, abychom posílili poptávku a posílili ekonomiku. Součástí jiné politiky přerozdělování je nová daňová politika s vyšším zdaněním bohatých koncernů, bank a velkého majetku. Na rozdíl od současnosti se musí EU opět spojovat se sociálními podmínkami a obstojí pouze, když ji podpoří většina obyvatel v členských zemích. Jistě jsme pro zásadní přepracování a nové uspořádání evropských smluv. Je třeba Evropu a EU zase postavit z hlavy na nohy a dosáhnout dalšího sociálního pokroku. Proto na to nesmíme zapomínat a musíme předkládat návrhy alternativních smluv. Změn nebude snadné dosáhnout a proto se musíme souběžně snažit prosazovat pokročilejší politiky a jiného výkladu. Myslím si, že bez nadnárodní a alespoň evropské regulace kapitalismu se dá velice těžko prosadit politika, která se bude zasazovat o konkrétní zlepšení životních podmínek lidí. Proto levice potřebuje celoevropskou strategii. Jistě není možné nebo smysluplné vést ty národní a regionální boje, které vedeme na úrovni místní, nahrazovat tou celoevropskou. Jistě je třeba bojovat vždy na té lokální úrovni, ale jak se dostaneme z toho modu odporu proti zhoršování situace, když nevyvineme evropskou strategii. Jsem pevně přesvědčen o tom, že bez zapojení do takovéto strategie ve smyslu solidární Evropy bude velice těžké, ještě obtížnější vést boj na místní a národní úrovni. Dovolte mi jeden příklad z Německa. Když v ekonomicky slabé spolkové zemi nebo v nějaké obci, která se dostala do problémů, se dostaneme do vlády, potom jsme před problémem mezi tím, co vlastně podporujeme a co na této nižší úrovni můžeme v reálu prosazovat. A říkáme to naprosto jasně, že potřebujeme změnu na národní úrovni, abychom například solidární daňovou politikou vytvořili větší manévrovací prostor pro pokrokovou politiku na lokální úrovni. To je také správné. Ale když se z pohledu levicové vlády podíváme, jaké je to v slabém členském státě EU, potom není realistické ani žádoucí stáhnout se na tuto úroveň, abychom prosazovali politiku ve smyslu místního obyvatelstva, protože jinak reálně existující Evropská unie také má určité šance. Ale co evropské instituce, parlament na evropské úrovni, když se snaží prosadit regulaci proti zájmům národních frakcí, protože v podstatě to musí být globálně, abychom zabránili tomu, že národní státy se budou snažit vzájemně vyšachovávat. Skleníkové plyny se nezastaví na hranicích a ekonomika je již dávno globálně organizována, ale hlavní regulace se odehrává zatím na národní úrovni. Existují různé orgány a instituce a v posledních letech tu jsou i větší snahy
evropské veřejnosti. Evropská unie jde nad rámen národních hranic, téměř 1 miliarda lidí. Pokrokově zaměřená Evropská unie by mohla hrát na globální úrovni dobrou roli ve smyslu sociálního, mírového, ekologického světa. A my bychom se neměli zbavovat zbytečně evropské úrovně regulace. Za to bychom měli bojovat, protože zda by současné mezistátní dohody byly lepším základem pro sociální Evropu a mírový svět, o tom si troufám pochybovat. Kdo se chce vrátit na úrovni národních států, tak těch se ptám, je to přínosné pro ochranu klimatu? Není to ještě obtížnější než nyní dojednávat závazné dohody v mezinárodním měřítku, když se setkávají stovky národních států se spoustou vlastních zájmů. Není závazná spolupráce v rámci EU určitým pokrokem. Jak si můžeme vážně představit evropskou regulaci hospodářství? Kdo by v Evropě suverénních národních států měl zabránit, aby země, jako v minulosti například Irsko, si zvolí za svůj model, že se bude s nízkou mírou zdanění a s nízkými ekologickými předpisy snažit být atraktivní pro mezinárodní kapitál. Jak by se ty nutné investice měly financovat do ekonomicky slabších zemí, když ne na evropské úrovni? Není zapotřebí ještě více možností, abychom solidárně přerozdělovali na úrovni EU, a ne méně možností, jak bychom měli účinně zareagovat na obchodní válku USA proti státům. My stanovíme tedy sankce na gin a whisky. Francie řekne, u nás se tedy whisky moc nepije, tak to budou jenom džíny. Itálie řekne, my neuděláme vůbec nic, Polsko také ne. A potom se nám Trump jenom vysměje. Když ale semknutě budeme reagovat jako jedna EU, ať už jakkoliv, tak to musí být razantní. Musíme čelit těmto evropským výzvám a potřebujeme na to evropské odpovědi. My jako evropská levice musíme vést debatu, která bude mnohem více než se skupování náš národních pozic. Já si představuji evropskou levici jako prostor, kde samozřejmě na základě našeho národního kontextu budeme diskutovat, spojíme se a potom tento rámec překročíme. Snad se budeme moci od sebe učit, abychom lépe pochopili argumenty druhých z jejich kontextu a povedeme společně takovou debatu, která bude poučná a informativní. Myslím, že se tak naše pozice posílí a že se také odvážíme řešit rozdíly v této otázce. Mnohem více bude zapotřebí otevřeně diskutovat i o kontroverzních politických tématech, a to já vítám. Chtěl bych vyzvat veškeré levicové síly v Evropě a také povzbudit, aby přemýšleli o důvodech různých postojů v Evropě a potom společně dospěli k únosnému kompromisu. Ten musí být dostatečně široce pojat a odrážet různá stanoviska našich stran. Není třeba usilovat o formální kompromisy, do kterých lze interpretovat naprosto vše. Je třeba se vážně pokusit, abychom se politicky dohodli a dosáhli zásadního, fundovaného, komunikačně sdělitelného postoje k Evropě a ke stávající EU. Pevně věřím, že se nám to podaří. Jistě, všichni účastníci se budou muset v diskusi o kousek pohnout. Potřebujeme otevřenost vůči názoru ostatním a musíme chtět rozumět a ne nad někým vítězit.
musíme být strana, která se učí. Bude se například konat letní univerzita Evropské levice od 11. do 15. července ve Vídni. Tam bych vás chtěl velice srdečně pozvat. Je možné se přihlásit online. Chtěl bych odkázat na domácí stránku Evropské levice. A tam budou informace o druhém fóru levicových, zelených a pokrokových sil, a to se bude konat od 9. do 11. listopadu ve Španělsku, v Bilbao. Lidem v Evropě to dlužíme. Dlužíme jim tento společný boj naší politické rodiny proti neoliberálům. Musíme se vymezit vůči pravicovým populistům. Já vím, jak je těžká situace v Řecku a jak se liší hodnocení té správné strategie i mezi členy našich stran, ale levice se přece nemůže nechat rozštěpit tou tvrdou politikou škrtů trojky. My máme povinnost bojovat jednotně za sociální a ekologicky udrženou Evropu a proto potřebujeme vzájemné kompromisy. Měli bychom se dohadovat v kulturních, politických debatách, ale nakonec stát pospolu a nezapomínat, kdo je naším protivníkem. Přísahali jsme často na jednotu levice, ale nyní jde o to. Duch fašismu opět povstal a sám od sebe nezmizí. Musíme ho společně vyhnat. Věřím, že se nám to podaří, že se dohodneme na koherentní pozici vůči Evropě a vůči evropské integraci a potom povedeme úspěšný boj do evropských voleb, do Evropského parlamentu. Snadné to nebude, ale musíme se o to pokusit s veškerou energií. Společně se nám to podaří. Za sociální, ekologicky udržitelnou, demokratickou, transparentní a nevojenskou Evropu. Tuto Evropu, v této Evropě musí být všechny členské státy rovnoprávné a Česká republika, Maďarsko, Slovensko jsou přitom důležitými partnery a budou stále důležitější. A proto jsme tady, nadace Německá levice, nás zejména zastupuje ministerský předseda Bodo Ramelo. No, já jsem tady také. A těší nás, že od tohoto okamžiku můžeme být přítomní s kanceláří nadace Rosy Luxemburkové, protože tato kancelář má ústřední úkol zprostředkovávat kontakty a zlepšovat kontakty mezi Českou republikou a Německem a rozšiřovat je a přispívat tak i k našemu vzdělávání. A já vám přeji mnoho zdaru. Děkuji vám.